Prima uvádí. Twilight Saga, nový měsíc. Takové smršti lásky hrozí ztroskotání. V největším vzletu zprudka končívají, jako když střelný prach a oheň vzplanou v polibku tak ničivém. Edvarde, uteč, uvidíte. Tak dobře. Babi, chci tě představit. Všechno nejlepší. Říkali jsme žádné dárky. No, ten ode mě není zabalený. Nepočítá se. Je to moc milé. Díky, tati. A ještě tu mám jeden od mámy. Domluvili jsme se, tedy ona se domluvila. To je na fotky z maturitního ročníku. Maturita. Jak jsi tak rychle dospěla? Nedospěla. Nejsem tak stará. Ale ano. Šedivíš. Ne. Ne, to ne. Užij si to. Moc vtipný. Další nezvěstný turista zvyšuje celkový počet odhadovaných mrtvých na 3. Hlídky pátrají po nebezpečném zvířeti. Ahoj, Bello. Já jsem Dutej. Tak ses měl učit. Čau, Bello. Máš tu esej na téma Romeo a Julie? Jo, mám. Kde jen jsi byla? O, Bello. Já si vás vyfotím, jo? Máma chce, abych měla album plné vzpomínek. Super, jo, jasně. Já to vyfotím, nemusím tam být. Ne, pojď všichni. Ale nos mi upravíš ve Photoshopu. Neboj, když jsem na fotce já, nikdo se na ostatní nedívá. Vezva. Super, je tu Kalen. Hi. Tak se zatím měj.
všechno nejlepší. Nech toho. Tvoje narození se musí oslavit. Ale to, že stárnu, ne. Že stárneš? V 18 na tyhle starosti trochu brzy. Už jsem o rok starší než ty. Ne, nejsi. Mně je 109. Možná bych neměla chodit s takovým starcem. Hmm. Je to hnus. Měla bych být totálně znechucená. Musíme na hodinu. Tak jo. Počkej. Někdo tě chce. Bello? Jacobe? Nechám vás. Ahoj, svalovče. Víš, že jsou anabolický steroidy hodně nezdraví? Jen jsem trochu nabral. Nepřišlo by ti to, kdybychom se vídali častěji. Změň školu. Měl bys chodit mezi bledé tváře. Jsem v pohodě. Líbí se mi ve škole v rezervaci. Navíc tam vezmu každýho troubu. Chápu. Ale co tu děláš? Byl jsem kupovat součástky do Rabita. Až s ním budu hotovej, měla by se mnou projet. Je rychlej? No, jo, ujde to. Tak dobře. Tak jo. Jo a všechno nejlepší. Tvůj táta to řekl mýmu tátovi, takže... Jo, jasně. Když jsem to zahledl v obchodě, vzpomněl jsem si. Plaší to zlé sny. To je dokonalý. Díky. V pohodě. Tak ahoj. Jo, ahoj. Jak to, že ti Jacob Black může dát dárek a já ne? Tobě to nemůžu oplatit. Dáváš mi všechno už jen tím, že jsi. Vidíš, ani já víc nechci. Bello! Všechno nejlepší! Žádné dárky. Zdálo se mi, že jsi ho rozbalila a byla nadšená. Vezmi si to, dnes večer. No tak, Bello, bude sranda. Tak jo, fajn. Jo, vezma, tak jo, dneska v 7. Jespere, a žádný pohrávání s mojí náladou. Promiň, Bello, všechno nej... Tak nic. Upírům se nedá věřit. Věř mi. Lásko moje. Ženo má, smrt, jež z tebe vysála dech medu, na tvou krásu dosud nestačí. Nepřemohla tě. Korouhev tvé krásy, pane, červení tváří Artů. A bílý prapor smrti nebyl styčen. Nesnáším oslavy. Jsou i horší tragédie. Podívej se na Romeo. Z ryzí blbosti zabil svou životní lásku. Jo. Ale jednomu závidím. Julie je naprosto dokonalá, pokud máš rád tuhle okatou krásu. O ní nejde. Ale o tu sebevraždu. Pro někoho je to nemožné. A někomu postačí trocha jedu a nůž do srdce. Mají tolik možností. Proč to říkáš? Zdává se mi o tom. Nevím, jestli se k tobě dostanu včas. Musím vymyslet nějaký plán. Jaký například? Odjet do Itálie. Vyprovokovat Volturiovi. Koho? Volturiovi. Tak, kdo nám zopakuje pár řádek jambického pentametru, aby nám dokázal, že dával pozor? Pane Kalene? Ano, pane Bertim. Já zde k věčnému spánku uložím se.
a z těla, jež svět znavil, setřesu úděl nepřejícných hvězd. Ještě poslední pohled. A ještě poslední obětí. Arty, vy brány mého dechu. Spečečte smlouvu, za níž životem ručí má smrt. Sledujte obrazovku. S tímto polibkem umírám. Volturiovi jsou velmi stará a mocná rodina. V našem světě jsou něco jako královská rodina. Není to Carlyle? Ano. Pár desítek let s námi žil. Jsou velice kultivovaní. Nemají žádný respekt k lidskému životu. Za to si cení umění a vědu. A zákon. Zákon nade vše. Upíři mají zákony? Není jich mnoho. A jen jedno pravidlo se musí dodržovat. Jaké? Držíme naše existenci v tajnosti. Nevystavujeme se nikdy na odiv. Nezabijme nikdy okatě. Pokud ovšem nechceme zemřít. Takhle nesmíš mluvit. Nechci ani pomyslet, že by tě ublížili. Bylo. Ublížit mi můžeš jedině ty. Jinak se nemám vážně čeho bát. To není pravda. Viktorie, jednou si pro mě přijde. Elis uvidí, jak se rozhodne. Připravíme se. Já bych tě ochránila, kdybys mě změnil. Bello, ty už mě chráníš. Ty jsi jediný důvod, proč jsem ještě naživu. Jestli je to život. Ale mým úkolem je chránit tě. Před každým, kromě mé sestry. Je čas. Je čas, je čas, je čas. Promiň nám ten cirkus, chtěli jsme to Elis rozmluvit. Ale nedalo se. Všechno nejlepší, Bella. Díky. Já ho našla v tvé kabelce. Můžu? Máš starší ženskou, dobrý? Jsi Paco. Proč? Ty první, Rosalie. Je to náhrdelník. Vybrala ho Elis. Díky. Ukažte mi lásku. Tohleto, to je od Emmeta. Už jsem ti to dal do auta. Škoda takovýho stereo do takovýho krámu. Hele, neurážej mi auto. Otevři můj a Carlyův. Jen taková drobnost, ať máš hezký den. Poslední dobou si hrozně bledá. Au. O papír. Odveďte Jaspera pryč. Promiň, promiň, nemůžu. Musíme to zašít u mě v pracovně. Hlídej Jaspera. Jistě se na sebe zlobí, ale myslím, že neposlechne nikoho kromě tebe. Edwarde!
Nechtěla jsem žádnou oslavu. Není to tvoje vina. Jasper není bez lidské krve tak dlouho, jako my ostatní. Jak to děláte? Roky a roky praxe. Tebe nikdy nenapadlo jít jednodušší cestou? Ne. Já vždycky věděl, co chci. Chci pomáhat lidem. To mě těší. I když jsem odsouzený k opaku. Odsouzený? Ty jako... do pekel? Ty přeci nejsi odsouzený. Ne, to není možné. Děkuji, Belo. Vždy jsi k nám byla moc laskavá. O to jde? To proto mě nechce změnit? Představ si, že by to bylo obráceně. Věřila bys tomu jako on. Dokázala bys mu vzít duši. Nemůžeš mě chránit před vším. Dřív nebo později nás něco rozdělí. Bude to nehoda, nebo nemoc, nebo stáří. Dokud budu člověk, je jediné řešení změnit mě. To není řešení, to je tragédie. Nebudeš mě chtít, až budu jako babka. Bylo. Ty asi nechápeš, co k tobě cítím, že ne? Carlyle mi řekl. Jak to vnímáš se svou duší? Ale já tomu nevěřím. Tak se neboj o tu mou. Měla bys už jít. Mám narozeniny. Můžu tě o něco požádat? Dej mi pusu. Sorry.
pojď se se mnou projít. Musíme odjít z Forks. Proč? Carlyle má být o 10 let starší, než nakolik vypadá. Lidi si začínají všímat. Tak jo, musím vymyslet, co řeknu Charliemu. Když říkáš mi. Myslím mě a mou rodinu. Edvarde, co se stalo s Jasperem, to nic nebylo. Máš pravdu. Nic to nebylo. Nic, než co jsem vždycky čekal. A nic v porovnání s tím, co by se mohlo stát. Ty zkrátka nepatříš do mého světa. Patřím k tobě. Ne. Nepatříš. Já jdu taky. Bello. Já rozhodně nechci, abys šla. Ty mě nechceš? Ne. Aha, tak to je jiná. Jestli to není troufalost, mohla bys mi něco slíbit? Neudělej žádnou hloupost. Kvůli Charliemu. A já ti taky něco slíbím. Dneska mě vidíš opravdu naposled. Už se nevrátím. Můžeš dál žít svůj život, aniž bych ti do něj zasahoval. Bude to, jako bych neexistoval, věř mi. Jestli jde o mou duši, vem si ji, bez tebe o ní nestojím. Nejde o tvou duši. Ty pro mě nejsi dost dobrá. Nejsem pro tebe dost dobrá. Mrzí mě, že jsem to protahoval tak dlouho. Prosím tě. Nedělej to. Sbohem. Edvarde!
285, rozumím, posílám vám... Zkusím znovu zavolat ke Kalenovým. Kalenovi odjeli z města. Dobře, že tak. A kam odjeli? My ji najdeme, Charlie. Díky, Harry. Charlie? Je v pořádku. Mám ji. Díky, Seme. Říjen. Listopad. Zmizela si. Jako všichni ostatní. S kým si teď mám povídat? Jsem ztracená. Prosinec. Když si odešla. Když on odešel. Odnesli jste všechno sebou. Kam se podívám, cítím, jak mi schází. Je to, jako by mi do prsou vypálil obrovskou díru. Bello. Ale svým způsobem jsem ráda. Ta bolest je jediná připomínka toho, že tu byl. Že jste tu všichni byli. Tak jo. Už to stačí. Co? Jedeš do Jacksonville. K matce. Já nechci s Forks. Bello. On už se nevrátí. Já vím. To není normální, tohle chování. Popravdě mě to příšerně děsí. A tvou mámu taky. Zlato, já nechci, abys jela. Nechci, ale odjeď. Odjeď do Jacksonville. Najdi si nové přátelé. Mám ráda své staré přátelé. Vždyť už se s nimi nevídáš. Vídám. Zítra... jdeme s Jessicou do města nakupovat. Nesnášíš to? Já... potřebuju vypadnout s holkama. Dobře. S holkama. Na nákupy. Prima. Jeď. Něco si kup. Ahoj, Jessico, tady byla. Jo, byla Svonová. Co vidíš na filmech, kde se lidi navzájem žerou? Proč nejdem na film s pěknýma klukama? Je to hnus. Proč se vlastně filmy o zombích točí? Má to být nějaká náhražka za lepru? Můj bratranec měl lepru a to nebyla žádná sranda, haleř. To má být metafora dnešní konzumní doby? Něco na způsob, nebuďte tak spokojený s tou svou takzvanou chytrostí? Některé holky rády nakupujou. Ne všechny, evidentně. Ale i tak se divím, že zavolala. No, já chápu, že jsi v depresi, ale dělá mi to starosti. Po určitý době už je to fakt divno. To mi teda věř. Já mám taky starosti, víš, třeba s Mikem.
Najednou se rozhodl, že budeme jen kámoši. Tak co? Podívej, co jsem našel. Ani tak. Běž dál. Je to nebezpečné. Tak pojď. Pojďte sem na chvilku. Myslím, že ty kluky znám. Máme pivo, máme motorky. No, mě připadají v pohodě. Půjdeme? Vydrž chvilku. Pojďte v obě. Tak jo, máme tu vítězku. Otoč se. Promiňte, spletla jsem si vás. V klidu, budu, kdo si budeš přát. Tak co? Jedeme? Slib mi, že neuděláš žádnou hloupost. Slíbil jsi, že to bude, jako bys nikdy nebyl. Lhal jsi. Co říkáš? To je fuk, kotě. Co je to s tebou? Včera jsem si dal 4 kousky. A... Proč jsi to udělala? Ježíš, počkejte k pivek. Já myslela, že něco uvidím. Víš, jsi blázen, nebo máš sklony k sebevraždě. Ten chlap mohl klidně být magor. A já bych skončila na výslechu jako v nějakém trapném seriálu. Bože, to byl ale nářez. Super, tak... Teď jsi závislá na adrenalínu, fajn, zkus bungee jumping a nemusíš sedat za záda bláznivýho motorkáře. Cvoku. Elis, já ho viděla. Možná začínám bláznit, ale to nevadí. Jestli k tomu, abych ho viděla, potřebuju cítit nebezpečí, tak ho budu vyhledávat. Kde se tady bereš, cvoku? Já něco vezu. Co? Je to trochu bláznivý. Páni, kov do sběru. To jsi neměla. Zachránila jsem je ze skládky. Oprava bude stát asi víc, než jakou mají cenu. Ale napadlo mě, že když mám kamaráda mechanika, tak... Já jsem kamarád mechanik? Přesně. Od kdy jsi se zakoukala do motorek? Od teď. Ale pochopím, jestli mi řekneš, že jsem hloupá a nezodpovědná. Jo, jasně. Je to totálně hloupý a nezodpovědný. Kdy začneme? Hned? Prosím. Tak jo. Opatrně, jsou docela těžký, takže... Máš fakt sílu. Jak je to možný? Je ti 16, nechápu to. Věk je jen číslo. Kolik je tobě? 40? Jo. Někdy se tak připadá. To je dobrá písnička. Nelíbí se ti? Já už moc na muziku nejsem. Tak nějak.
Tak jo. Žádná muzika. Když budeme dělat každý den, a já doufám, že jo, budeme se muset i učit, aby si Billy nemyslel, že na tebe mám špatný vliv. Ty? A špatný vliv na mě? Prosím tě. Ty jsi... Prostě jsem starší než ty, takže já ovlivňuju tebe a ty se necháš ovlivňovat. Ne. Díky svým rozměrům a znalostem jsem vlastně starší než ty. Protože ty jsi bledá tvář a postrádáš know-how. To já tě přesvědčila k sestrojení dvou superstrojů. Neznamená to, že jsi mladý a naivní. Dobře, tak kolik nám je? Mně je tak 35. A tobě takových 22. No tak. Ahoj, Jakeu. To je dobrý. To jsou kámoši. Ahoj, Jakeu. Ahoj, kluci. To je Bella Bello, to je Quill a Embry. Jsem Quill a Teara. Takže ty vážně stavíš motorky? Co umí, jsem ho naučila já. Asi taky jeho holka? Jsme jen přátelé. To určitě. No, říkal jsem vám, že je to jen moje kámoška, ne? Ty v tom vidíš nějaký rozdíl? Ne. A vy máte každý holku? Je to super. Jasně. Quill bere na maturitě jak svou sestřenku. Jo, ale v klidu. Myslíš, že jsi vtipnej, Jakeu? Já ti ukážu vtip. Pět babek na Quilla. Přijímám. Drahá Elis, kéž bych měla tvou skutečnou adresu. Kéž bych ti mohla říct o Jakeovi. S ním je mi líp. Víš, cítím se s ním zase živá. Ta díra v mých prsou. Když jsem s Jakeem. Jakoby se zahojila. Na chvíli. Quill nás furt zve. Myslím, že se mu líbíš až moc. Já ale vážně nejsem na zajíčky, víš? Co máš pořád s tím věkem? A kolik tedy bylo vlastně Kalenovi? Ale ani Jake nedokáže zahnat hrozné sny. No tak, Bello. Dobrý. Dobrý. Já myslel, že se to teď lepší, ale asi ne. Pověz mi něco. Když jsi s Jakeem, mám dojem, jako bys na to na chvíli zapomněla, ne? Víš, někdy musíš sama rozhodnout, co ti pomůže. Rozumíš? Ale co já o tom vím? Já jsem jen věčný samotář. Slavný sukničkář. No nic. Spi klidně. Mám tě rád. Kdybych ti řekl, že ty motorky nedokážu spravit, co ty na to? Pochybuješ o svých šílených schopnostech? Ne, to určitě ne. Ty bajky budou fungovat. Já jenže... Kdybych byl chytrý, tak bych tu opravu prodlužoval. Kdybys mi řekl, že ty motorky nedokážeš spravit, řekla bych, že je to smůla. Ale že si musíme najít jinou zábavu. Není to Sam Juli? Jo. On a jeho sekta. Bože můj.
Viděl jsi to? Oni se neperou doopravdy, Belo. Dělají cliff diving. Je to dost děsivý, ale hustý adrenalin. Adrenalin? My ostatní skáčeme z menší výšky. Předvádění necháváme na Semovi a jeho poskocích. Máš proti němu něco? Ani nevím. A jenže si myslí, že jim to tu patří. Embry jim dřív říkával steroidový bouchači. A teď se na ně podívej. To je Embry? Jo. Co se mu stalo? Přestal chodit do školy. A najednou začal běhat za Semem jako nějaké malé štěně. Totež se stalo i s Paulem a Jerrym. I na mě se pořád divně dívá. Jakoby na mě čekal, nebo co? Začíná mě to děsit. Tak si ho nevšímej. Snažím se. Tak jo. Nebojíš se? Ne. Tak jo. Brzda? Tohle? Spojka. Dobře. Plyn. Můžeme? Pomalu. Povol spojku. Bylo. Přestaň. Páni. Jsi v pohodě? Zkusím to znovu. Je, jo? Tak jo. Zkusím to znovu. Chceš se snad zabít? Chci jet znovu. Na to zapomeň. Žádná motorka. Tvoje hlava. Au. Jo. Á, bože můj, promiň. Ty se omlouváš, že krvácíš? Jo, asi ano. Je to jen krev, Belo. O nic nejde. Ukaž. Co se tak díváš? Jsi strašně krásný. To asi byla šlupka. Ani ne. Jdeme. Viděla jsem něco v lese. Jasně, kotě, já ti věřím. No, doufám, že bude mít kliku. Ne, tak jo. Bylo to černý a velký. Na všech čtyřech to bylo pořád vyšší než člověk. Snad medvěd, možná. Nebo vetřelec, máš kliku, že tě nebojí. Jasně. Hele, já to viděla. A nejsi jediná. No, táta má na stanici už pár hlášení. Už pět turistů zabil nějaký medvěd. Ale nemůžou ho najít. Vidíš? Naposledy jste pochybovali o mý holce. Takže... Bella je zpátky? Jo, asi jo. No tak vítej. A... poslyš, teď, když už zase mluvíš a zase jíš, je vidět ten velký příjem proteinů, tak mě napadlo, jestli bys nechtěla třeba jít do kina, co?
Jo, jasně. Půjdu. Super, tak bychom mohli zajít na Lásku pospátku hláskovanou. Hrozný název, ale je to romantická komedie. No, ale má být nechci dobrá. Romantiku. Co rána pěstí? Viděl jsi to? Ale to je přece, to je akční film. Jo, je bezvadný. Zbraně, adrenalin. Něco pro mě. Tak jo. A můžeme vzít i ostatní, nechcete jít na... Ráno pěstí? Rána pěstí, jo. Majku, hele, pamatuješ tu upoutávku? Buch, buch, tváře pěstí. Tak filmová noc byla. Rána pěstí, jo. Máš rád akční filmy? Ani ne. Prý je to děs. Maso. Poslyš, je ti vůbec dost, abys na ten film mohl? Myslím, bez doprovodu dospělého. To víš, že jo. Šla mi koupit lístek. No, tak to jo. Jessica to vzdala. A Angela má střevní chřipku, tak se o ní Erik stará. Takže jen my tři. Bezva. Super. Jo. Odlož tu zbraň. Ty odlož zbraň, nebo ti provrtám hlavu. Odložte zbraně oba dva, nebo vám oběma provrtám hlavy. Tak jo, kašlu na to, já mám zbraň. Tak jo, myslím, že budu zvracet. Je tam. Je to měkota. Měla jsi vzít někoho, kdo má silnější žaludek. Někoho, kdo se směje u kousků, nad kterými slabší nátory zvrací. Jo, příště na to budu myslet. Mrzí mě to, asi dostal nějakou střevní chřipku. Nemůžu tě držet za ruku? To můžeš. Nechci... Ale aby to pro tebe znamenalo něco víc, víš? Řekni mi něco. Líbím se ti nebo ne? Připadám ti pořád krásný? Jacobe, prosím. Tohle nedělej. Proč? Všechno tím zkazíš. A já tě potřebuju. Já mám spoustu času. Nevzdám se jen tak. To ani nechci. Ale já taky nechci zajít dál. To je hrozně sobecký. Já nejsem jako auto, co můžeš spravit. Nikdy nepojedu správně. Jsem jen upřímná. To kvůli němu, co? Já vím, co ti udělal. A Bello, to bych ti já neudělal nikdy. Nikdy bych ti neublížil. Přísahám. Já tě nesklamu. Věř mi to, Bello. No? Musím jít domů. Bylo mi zle už před tím filmem, víte? Jo.
No, co máš za problém? Můj problém jsi ty. Je ti zle? Tak bys možná měl jít do nemocnice. Mám ti do té nemocnice pomoct! Jakeu, film už skončil, co to děláš? Jsi celý rozpálený. Mám pocit, jako bys měl horečku. Nevím, co se děje. Musím jít. Co? Nějaký divnej. Jakeu, táta říká, že máš mononukleózu. Nesmím tě přijít navštívit, ale zavolal bys mi? Ahoj. To jsem zase já. Omlouvám se za to, co jsem ti řekla v tom kyně. Jen jsem chtěla slyšet tvůj hlas, tak nic vezlím. Jakeube, prosím tě. Cinkni. Tak jo, vrátíme se kolem třetí. Hele, já na ty ryby dneska nemusím, já to klidně... Ale musíš. Jo, musíš. Běž, neboj se. A buď opatrný. To já jsem vždycky. Mě ti medvědi nedostanou, Bello. Moje kung fu chrání. Stříhal? A máš tetování? Bella. Já myslela, že nesmíš ven, když jsi nemocný. A proč jsi nevzal telefon, když jsem ti volala? Běž pryč. Co? Běž pryč. Co se ti stalo? Co je? No tak. Co se stalo? Tebe taky dostal sem? O to tady jde? Sem se mi snaží pomoct. Na něj to neházej. Ale jestli chceš někoho vinit, zkus ty svý krvežíznivý zmetky, co tak miluješ. Kaleno. Já nevím, o čem mluvíš. Víš moc dobře, o čem to mluvím. Všem si nám tady lhala. I Charlie. Ale mě lhát nemůžeš. Už ne, Bella. Jakeube! Jakeube! Poslyš, Bella. My už nemůžeme být přátelé. Jakeu, já vím, že jsem ti ublížila. Mě to zabíjí. Ničí mě to. Co, kdybys mi dal trochu času, ne, nebo tak? To nejde o tebe. Není to tebou, je to mnou. Řekni. Říkám ti pravdu. Je to mnou. Nejsem dobrý. Býval jsem hodnej kluk. Ale teď už nejsem. Ale to už je stejně jedno, jasný. Skončilo to. Nemůžeš se mnou rozejít. Vždyť... Ty jsi můj nejlepší přítel. Slíbil jsi mi, že... Já vím. Slíbil jsem, že ti neublížím, Bello. A tímhle se ten slib snažím splnit. Běž domů. A už se nevracej. Než se ti něco stane.
Alice. Zase se dějí špatné věci. Bez Jakea. To tu nemůžu snést. Už ani nevídám Edwarda. Vážně budu mít jednou pocit, jako by nikdy neexistoval. Najdu místo, kde ho zase uvidím. Čekal. Chtěla jsem navštívit Kalenovi, ale dům je prázdný. Divím se, že tebe tu nechali. Nebyla jsi něco jako domácí mazlíček? Ano, asi ano. A jezdí tě Kalenovi někdy navštěvovat? Lži. Jasně, každou chvíli. Lži líp. Řeknu jim, že ses tu stavil. Ale asi bych to neměla říkat Edwardovi. Je hrozně žárlivý. Ale teď je daleko, že ano? Co tu děláš? Jsem tu proto, že mě o to požádala Viktorie. Chtěla vědět, jestli si pořád pod ochranou Kalenových. Podle ní je fér zabít Edwardovi družku, když on zabil jejího druha. Oko za oko, zub za zub. Pohrozba. Edward by poznal vraha. A šel by po tobě. Nemyslím si to. Konec konců, co pro něj můžeš znamenat, když tě tu nechal bez ochrany. Viktorie nebude ráda, že jsem tě zabil. Ale když já si nemůžu pomoct, jsi krásná a šťavnatá. Prosím, ne. Ne, ne, to nedělej. Neboj se. Prokazuju ti laskavost. Viktorie by tě určitě totiž zabila pomalu. A bolestivě. Ale já to udělám rychle. Slibuju. Nic neucítíš. Edwarde, miluji tě. To snad není možný. Koho? To v lese, to nejsou medvědi. Jak to v lese? Belo, co dělala Krucinál v lese? Jsou to vlci, ale hrozně ohromní vlci. Víš to, jistě, Belo? Jo, já je viděla. Hnali se
kolem mě. Vlci? Viděla jsi je? Tak jo. No, Harry, máš chuť vyrazit na lov? Dáš dohromady své lidi? Jistě, ale no nic. Ti vlci už jsou jistě mrtví. A Laurent řekne ostatním, že jsem tu bez ochrany. Viktorie. Ne, musím na stanici. Jasně, měl bys jít. Zůstaneš doma? Mě vyděsil. Co tady děláš? Oni. Jdu nahoru. Ahoj. Hele, Bello, omlouvám se. Za co? Kéž bych ti to mohl vysvětlit, ale já fakt nemůžu. Nesmím. Měla jsi někdy tajemství, které si nesměla říct? Cizí, o které ses nesměla podělit? Takhle je to se mnou. Ještě hůř. Kdybys jen tušila, jak moc jsem svázaný. Nenávidím to. Vadí mi, co ti provedli. Nejhorší je, že část toho už víš. Bello, pamatuješ, jak jsme se bavili na pláži v Lapaš? Ten příběh. Ten příběh o upírech. Už vím, proč je to jediná část, kterou si pamatuješ. Musí být něco, co bys mohl. Ne. Je to navždy. A tak co odejít z města? Šli bychom jinam. To bys udělala. Pro tebe ano. Od tohohle se nedá jen tak utéct, Bello. Ale utek bych. S tebou bych utek. Kdybych mohl. Už musím jít, než mě začnou schánět. Pojď sem. Prosím. Jedno si pamatuj. Je to mnohem snadnější, když víš. Dobře, ale Jakeu, Jakeu, kam jdeš? Počkej, Jakeu! Kde mám strach? To bys měla mít. Je to jenom stará historka. Neměl bych ti o tom nic říkat. Dobře, věděla jsi, že Kvěletové jsou údajně potomci vlků?
za ní. Není tady. Vážně s ním musím mluvit. Bello. Co jste mu udělali? Co jste mu udělali? Ale, co? Řekni, klidu. Kluci! Ono to nestál! A co jako? Co jsme provedli? Co ti řekl? Uklidněte se, nic. Oba! Neřekl mi nic, protože se vás bojí! Ta sedla! Radši sklapni! Klid! Uklidni se! Vezměte Bellu k Emily. Kdo tu vytáhl vlka z klobouku? Alice. Je možné, že by to všechno byla pravda. Všechny ty pohádky a horory. Je možné, že tu není nic normálního nebo rozumného. Vraťme se, jestli je Jacob v pořádku. Když se do něj Paul zakousne, prospěje mu to. To ne, Jacob je talent. Viděl jsi, jak rychle se přeměnil? Sázím pětku, že na něj Paul nemá. Pojď dál, Bello! My nekoušem! Mluv za sebe, jo? Jo, pokud jde o Emily, Samovu snoubenku, nezírej na ní. Samovi to vadí. Proč bych měla zírat? Máte hlad, hoši? Jako bych se musela ptát. Kdo je to? Bella Swanová. Kdo jiný? Aha, takže ta upírová nevěsta. A ty jsi vlčí nevěsta? Asi jo. No, zatím snoubenka. Nechte něco brášku. A dáma první. Muffin? Ráda, díky. Já tušila, že si Jacob najde způsob, jak obejít Samův rozkaz. Ale on mi nic neřekl. Vlčí věc. Rozkazy alfa samce se plní vždycky. A ještě něco. Slyšíme navzájem své myšlenky. Buď už ticha. Tohle jsou posvátné tajemství. Kruci, tahle ta holka běhá z upíry. Z upíry se běhat nedá. Protože jsou moc rychlí. Jo. My jsme rychlejší. Už se bojíš? Znám i jiný příšery. Jake měl pravdu. Přitahuješ podivíny. Takže vlkodlak? Jo, pokud je mi známo. Jen vyvolení kmene mají v sobě ten gen. Když se ve městě objeví upír, spustí se horečka. Mononukleóza. Jo, kéž by. A nedá se najít způsob, jak to zastavit?
tohle je, ale chyba. Není to věc volby životního stylu, Bel. Narodil jsem se, tak nezměním to. Jsi takový pokrytec, nejsem pro tebe ten správný typ příšery. Nejde o to, co jsi, ale o to, co děláš. Oni nikdy nikomu neublížili. Ale vy zabijíte lidi. Belo, my nikoho nezabijíme. Tak kdo tedy? Ti, před kterými se lidi snažíme chránit. Ti jediní, koho zabijíme, jsou upíři. Jake, to nesmíš. Neboj se, tvýho drahýho Kalena se nedotkneme, pokud neporuší dohodu. Ale tak jsem to nemyslela. Nemůžeš zabíjet upíry, oni zabijou tebe. Belo, zmetka z dredy jsme se zbavili jako nic. Lorenta? Ta jeho kámoška bude další. Viktorie je tu? Byla, ale tuhle v noci jsme ji zahnali až za kanadskou hranici, ale pořád se vrací. Nevíme, co tady hledá. Já jo. Mně. Neboj se. Hlídáme to tu. I tebe a Charlieho. Dávej na sebe pozor. Je rychlá. Neumíš se představit, jak. Ten tvůj nedostatek důvěry mě trochu uráží. No nic, už půjdu. Už musíš jít? Jo. Jdu zabíjet upíry. Elis, jsem v pohodě, dokud nejsem sama. Ale to je poslední dobou často. Jacob je pryč, nahání kdesi Viktorii. A Charlie nahání Jacoba. A ty jsi pryč. A stejně tak Edward. Nic tady nemám. Máš něco, Harry? Nic. Ale uvědomuju si, kam musím jít a co udělat, abych ho zase viděla. Oh,
nedělej to. Chtěla jsi, abych byla člověk. Tak se dívej. Prosím. Kvůli mně. Stejně to se mnou nezůstaneš. Bello, prosím. No tak, Bell, dýchej. Bell. Bello, slyšíš mě? Co ti to napadlo? Chtěla jsem něco vidět. Vem ji domů! Já musím jít rychle na pomoc k Harrymu! Co se stalo u Harryho? Harry Clearwater měl infarkt. Charles a můj táta jsou u něj doma. A je v pořádku? Je mrtvý. Tak pojď. Doma ti najdu něco na sebe. Je tu nejméně 40 stupňů. Do háje. Mrznou mi ruce. Je asi fajn, že ti nikdy není zima. Hřeje mě vlk. To ne. Hřeje tě Jacob. Jsi horký. Jsi sobě slunce. Je to lepší. Teď, když to ohnivíš. Ale? Věděla jsi, co se stalo, Emily. Sam se rozlobil. Na chvilku ztratil kontrolu. Em stála moc blízko. Už to nikdy nebude moct vrátit. Co když se na tebe rozlobím? Někdy mám chuť zmizet. Ne, že bych snad musela. Ale i tak ti to říkat budu. Ty totiž nad sebou kontrolu nikdy nestratíš. Já ti v tom pomůžu. Jak? Budu ti pořád říkat.
Jak jsi jedinečný. Počkej. Je to upír. Jak to víš? Cítím ho. Jedeme. To je Carlylovo auto. Jsou tady. Bello, je to past. Stůj! Musíš jít se mnou. Oni mi neublíží. Jestli je to některý z Kalenů, pak jsme na jejich území. Podle dohody můžeme chránit lidi jen na vlastní půdě. Tady tě neochráním. Jo, to je dobrý, nemusíš. Překročíš hranici. Nezačínej. Prosím. Nemůžu uvěřit, že jsi tady. Je... Můžeš mi vysvětlit, jak to, že žiješ? Co? Viděla jsem tě ve svém snu. Skočila z útesu. Proč ses pro boha živého chtěla zabít? Co by pak dělal Charlie? Já se ale nechtěla zabít. Chtěla jsem to zkusit. Pro zábavu. Byla to sranda. Nepotkala jsem nikdy většího idiota, co si zahrává se životem. No a ty jsi mu to tedy řekla? Ne. Zavolá mi jen jednou za pár měsíců. Řekl nám, že chce být sám. Bello, co to je za ten odporný psí zápach? To budu asi já. Nebo spíš Jacob. Kdo je Jacob? Jacob je něco jako vlkodlak. Oh, Bello, vlkodlaci ale nejsou dobří společníci. Mluv za sebe. Já se musel ujistit. Já myslela, že sem nemůžeš. Asi mi to je fuk. Já ji nic neudělám. Jo, ty jsi neškodná, Kalenová. Já mluvím o té druhé bestii, co se kvůli vám snaží Bellu zabít. Viktorie? Jo, potlouká se tady. Já ji neviděla. Stejně jako jsem neviděla, jak ses dostala z vody. A neviděla jsem ani tebe a tvou partu psíků. Hele, neprovokuj mě. Dobrý, stačí. Tak mohlo by se toto ošklivě zvrhnout. No... Tak já půjdu. Alice, neodcházíš, že ne? Ještě se vrátíš, ano? Jak dáš pejska spát? Je tu... Jsou tady... I ostatní Kalenovi, na jak dlouho? Ne. Jenom Alice. A ta může zůstat tak dlouho, jak bude chtít. A ostatní se taky vrátí? Ne. Pokud vím... Ještě něco? Asi ne. Jestli to je všechno, tak by ses měl vrátit k Semovi. Udělal jsem to zase. Zase jsem porušil svůj slib.
Přece tohle nemusíme dělat. Ale musíme. Bella. Mám tě moc rád. Dům Svonových. Teď tu zrovna není. On zařizuje pohřeb. Kdo to byl? Co? Furt stojí v cestě. Kdo to byl? Bello, jdi pryč. Jakeu, co se děje? Bello? Bello, to byl Edward. Myslíš si, že jsi mrtvá? Rosali mu řekla, proč jsem sem jela. Proč jsi mě s ním nenechal promluvit? Neptal se Bello po tobě. To je mi jedno. Bello! Chystá se k Volturiovým. Chce taky umřít. Nechal tě, Bello. Už je tebe nestál. Pamatuješ? Já mu nedovolím, aby se z pocitu viny zabil. A co tvůj otec? Je mi 18. Můžu jet kam chci. Nechala jsem vzkaz. Prosím, Bello. Nejezdi. Zůstaň tu. Kvůli Charlie. Kvůli mně. Já ale musím jet. Já tě prosím. Nejezdi. Sbohem, Jakeu. Tak jo. Už jste se rozhodli. Obávám se, že tvůj mimořádný dar je příliš cenný, aby byl zničen. Ale když jsi nespokojen se svým rodem, a přidej se k nám. Bude nám ctí využít tvé schopnosti. Zvaž, že bys tady s námi zůstal. Stejně víte, jak to dopadne. Ne, ale bez příčiny. Taková škoda. To auto asi není z půjčovny. No, asi bys mi krádež auta neschválila. Dneska jo. Co? Co vidíš? Oni ho odmítli. Takže? Musí udělat divadlo lidem. Musí se jim někde ukázat. Ne, kdy? Počká do 12, až bude slunce nejvíš. Alice, musíš si pospíšit. Už jsme ve Volteře.
den. Festival svatého Marka. Připomínají si tím den vypuzení upíru z města. Je to dokonalá příležitost. Volturiovému nikdy nedovolí zajít tak daleko. Máme 5 minut. Hele, Belo, dýchej. Já jsem jí to říkal, ale nedám si říct. Prostě jsem jí musel. Stojte, stop! Kam ten zběh? Alice, Belo, to ty jsi jediná, koho by tu nečekal. Mě přečte mé myšlenky, bude si myslet, že lžu, ale... a uspíší to. Kam mám jít? Bude pod hodinovou věží, běž! Ze slunce. Otevři oči, podívej se. Ty žiješ. Jen musíš pryč. Bella. Jsi tady. Jsem tady. Bella. Musela jsem tě znovu vidět. Musela jsem ti říct, že žiju, že nemusíš mít pocit viny. Teď už tě můžu zase nechat jít. Nejednal jsem z pocitu viny. Já jen nemohl žít ve světě, kde ty nejsi. Ale řekl jsi. Lhal jsem. Musel jsem lhát a ty jsi mi tak snadno uvěřila. Ale vždyť to nedává smysl, abys mě miloval. Já jsem jen pouhý člověk. Nicka. Bello. Pro mě ty jsi všechno. Všechno. Nakonec vaše služby nebudu potřebovat. Taro, s tebou chce mluvit. Neporušil jsem pravidla. Přesto bychom tento rozhovor měli vést na vhodnějším místě. Fajn. Bello, ty si zatím běž užívat festival. Bella půjde s námi. Ne, to tedy ne. No tak, hoši. Je tu festival. Nechcete dělat scény. To jistě ne. Tak dost. Jane. Aro se ptá, proč to tak dlouho trvá. Jen dělej,
Tak prosím. Neměj strach. Ty máš? Ne. Buen pomeriggio. Ona je člověk? Ano. A ví to? Ano. Tak proč chce? Chce být upír. A také bude. Nebo zákusek. Sestro, poslali tě pro jednoho a ty jsi přivedla dva a půl. Jsi chytré děvče. To je milé překvapení. Bella je přece jenom naživu. Není to báječné? Miluju šťastné konce. Jsou tak vzácné. Tua cantante. Její krev tě tak přitahuje, až jsem dostal žízeň. Jak to můžeš vydržet být jí tak blízko? Není to lehké. Ano, to vidím. Arovi stačí jediný dotek, aby mi přečetl všechny myšlenky. Tak teď víš všechno. Tak se do toho dej. Zdá se, že i ty umíš číst myšlenky, Edvarde. Ale Belliny myšlenky číst nedokážeš. Fascinující. Rád bych viděl, jestli jsi imunní i vůči mému daru. Prokážeš mi tu čest? Zajímavé. Nic se nevidím. Zajímalo by mě, jestli je imunní vůči všem našim silám. Zkusíme to? Ne. Bolest. Neuvěřitelné. Zmátla nás všechny. Tak, co s tebou teď budeme dělat? Sám dobře víš, co s ní udělat, Arro. Ví příliš mnoho. Představuje riziko. To je pravda. Felix. Ne.
prosím! Ne, to nesmíte, nedělejte to, prosím! Zabij mě! Ale ne jeho! Jak obdivuhodné. Vzdáváš se vlastního života pro někoho ze nás. Pro upíra. Příšeru bez duše. Nepřibližuj se k ní. Ty nemáš páru o jeho duši. Force. Nail ostro. Juno Waltro. Je to tak smutné. Kéž by bylo tvým záměrem dát jí nesmrtelnost. Počkat! Bella bude jednou z nás. Já to viděla. Já sama ji změním. Působivé vidět to, co jsi viděla ty ještě dřív, nežli se to stane. Tvůj dar je skutečně ojedinělý. Nesmrtelná Isabel. Tak už běž. Běž se připravit. Ať už jsme s tím hotovi. Heidi tu bude každou chvíli. Děkujeme za návštěvu. Rádi oplatíme. Radím vám, abyste svůj slib co nejdříve vyplnili. Nejsme zvyklí dávat druhou šanci. Sbohem, mý mladí přátelé. Dobrý úlovek, Heidi. Ano, vypadají dost šťavnatě. Určitě. Schovej mi trochu. Tudy, prosím. Zůstaňte pohromadě. Dost! Přestaňte už! Můžeš spát. Budu tady, až se vzbudíš. Bello? Jediný důvod, proč jsem odešel, byl ten, že jsem věřil, že tě tím chráním. Potřeboval jsem tě, abych měl šanci na trochu normální, šťastný život. Bylo to pro tebe snadné odejít. To byla ta nejtěžší věc za posledních 100 let. Přísahám, že už tě bylo nikdy nesklamu. Moc mě to mrzí. Je tu Charlie. Bello. V pohodě. Jasně. Nemusíš si dělat starosti. Když si to řekla naposledy, sebrala ses a já tě 3 dny neviděl. Moc mě to mrzí, tati. Bello. Už mi to prostě nikdy nedělej. Nikdy. A maj zaracha.
A to po zbytek svýho života. Dobře. V zásadě neporušujeme žádné jeho pravidla. Řekl, že nesmím překročit práh tvého pokoje. A já přišel oknem. On mi to tak snadno neodpustí. Ne. A ty? Doufám, že ty ano. Protože vážně nevím, jak bez tebe žít. Až mě Elize změní, už se mě nezbavíš. Nebude tě muset měnit. Vždycky bude způsob, jak je obelstít. Ne. Ne. Všichni víte, co chci. A já vím, jak moc po vás chci. Aby to bylo fér, napadá mě jen jedna možnost dát hlasovat. Ty nevíš, o čem mluvíš. Sklapni. Elise. Už teď tě beru jako sestru. Ano, děkuju. Já říkám ano. Bylo by fajn zbavit se té věčné touhy tě zabít. Omlouvám se. Omlouvám se oběma za to, jak jsem se chovala. A jsem ti vděčná, že jsi byla tak statečná a šla si zachránit mého bratra. Ale tohle není život, jaký bych si sama vybrala. Kéž by tehdy někdo volil ne za mě. Takže ne. Já říkám ano. Spolu se budeme moct do Volturiových pustit. Já už tě dávno považuji za součást rodiny. Ano. Proč mi tohle děláš? Ty víš, co to znamená. Rozhodl ses nežít bez ní. Nemám na vybranou. Nechci ztratit syna. Počkáme s tím po maturitě, aby to pro Charlieho nebylo tak těžké. Já chci, abys to byl ty, kdo to udělá. Chce se mnou mluvit. Jak vidím, pořád si naživu. Ono myslí, že tě od něj držím dál. Drž se dál od mý hlavy. Jacobe, vím, že mi něco chceš. Ale rád bych mluvil první, když dovolíš. Děkuju, že jsi Belu držel při životě, když jsem tu nebyl. Jo, nebyl. Ale nedělal jsem to kvůli tobě. I tak jsem ti vděčný. Ale teď jsem tady. A neopustím ji, dokud si to nebude sama přát. To se uvidí. Hele, teď budu mluvit já. Rád bych ti připomněl klíčový bod dohody. Já na to nezapomněl. Jaký bod? Když kdokoliv z nich kousne člověka, dohoda padá. To se ti vůbec netýká, chápeš? Ne, já ti to nedovolím. Ty nebudeš jedna z nich, Belo. To není na tobě. Ty víš, co ti uděláme. Nebudu mít na vybranou. Prosím, pojď. Počkej. Bojíš se o mě, čti myšlenky.
Jakeu. Mám tě ráda. Prosím. Nenuť mě si vybrat. Vybrala bych si jeho. Vždycky jenom jeho. S Bohem, Jakeu. Ty za ní nemluv! Vyloběž odsud. Dost! Dost! Nemůžete si ubližovat, ublížíte tak mě! Má pravdu. Neměla bys být tím, co já. Sama to neumím. Tak s tím počkej. Dej mi 5 let. To je dlouho. Tak 3. Jsi tak paličatá. A na co chceš čekat? Mám jen jednu podmínku. Jestli chceš, abych to udělal já. A jaká to je? Pak to bude navždy. Přesně to chci. Vezmi si mě, Bello. V českém znění. Nikola Votočková, Radek Hope, Jan Maxián, Terezie Taberiová, Jakub Werenberg, Michal Michálek, Ivana Korolová, Zdeněk Mahdal, Miriam Chytilová, Antonín Navrátil, Kristýna Valová, Libor Terš, Vojtěch Hájek a další. Překlad Šárka Bartesová, zvuk Miloš Vrána, produkce Leoš Lanči, dialogy a režie Zdeněk Podhůrský. Pro SPI International české znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Thank you.
demon shadow on the road. Back up your mind, there is a call. He hears it coming after all of this time. She likes the way he sings. White demon love songs in her dreams. White demon, where's your selfish kiss? White demon, sorrow will arrange. Let's not forget about the fear. Black invitation to a place that cannot change. Wild, strangely holy. Calm, holy. Go. White demon, who let your friend go? White demon, why didn't your heart go? White demon, who let your friend go? Let us be in. That ever.